Luz Maria. Všechno je tak nějak divné. Nejdřív chtěl, abych s ním odjela na statek. A teď najednou, jako bych pro něho neznamenala vůbec nic. Od Serchia, viď? Z minulého dílu. Prosí tě, aby ses vrátila. Pane. Rozumím. Chlapče. Chci ji jenom vidět, mami. Kdo ví, třeba teď, když je tak daleko, lépe rozumí svým citům. Třeba mě trošku postrádá. Proč se mi to muselo stát zrovna, když Lucesita odchází? No tak. Teda, ve skutečnosti mohu odjet až za pár dní. Mohla bys. Ano, nemohu vás přece takhle nechat. Je to pro mě tak těžké být s tebou. Mít tě na blízku a nesmět ti říct, že tě miluju. Jak dlouho ještě budeme muset odolávat? V hlavních rolích v českém znění Kateřina Hrachovcová, Filip Jančík, Vanda Hybnerová, Jarmila Švehlová, Jiří Plachý, Michal Jagelka, Jaroslava Brousková, Libor Hruška, Hana Talpová, Ilona Svobodová, Jiří Knot, Ivana Měřičková, Martin Velda. Když si pomyslím, že nás dělí jenom jedny dveře. Tohle je přece na cíli zamilovaného muže. Možná máš pravdu. Snad bude nejlepší odejít. Osud se nás snaží svést dohromady. Když už se zdálo, že se rozloučíme navždy, přihodí se tohle s čarou. Že by to bylo znamení. Je to snad příležitost, která mi nabízí, abych byl s tebou šťastný. Jenže je tu ještě Angelína. Pane Bože, to je utrpení. Mami, balíte, jako bych měl být pryč celý rok? Ne, chlapče. V tuhle roční dobu tam bývá velká zima. Přece nechceš dostat chřipku. Doktor by se musel navíc starat i o svého asistenta. Tak dobře. S takovouhle maminkou se nedá diskutovat. A co je to za výpravu, Sergio? Je to na dlouho? Vím jenom, že dojedeme vlakem až do vesnice a odtud budeme obcházet stavení. Doktor říkal, že takovouhle pouť prý podniká každý rok. Je to dobrý člověk. A jaké štěstí, že tentokrát je to tak blízko Lucesítě na obydlí. Pověz mi, jde o náhodu, nebo v tom máš trošku prsty?
Tomu se říká osud. Osud, maminko. Sním o okamžiku, kdy ji zase uvidím. Přivezu ji do Limy a čas už se postará o další. Aby se do mě zamilovala. Aby mě měla ráda. Aby se stala mojí ženou. Nechci ti brát kuráž, ale buď připraven na to, že tě odmítne. Ne, mami. Bude souhlasit. Chlapče, nechci, abys trpěl, ani abys... Tentokrát to mám totiž dobře promyšlené, mami. Dobře to dopadne. Uvidíte. Bude mě mít ráda. Zase si tady. To mi nemůžeš dát ani na chvíli pokoj. Chtěl bych s tebou mluvit o Angelíně. Dělá mi starosti. Nevím proč. Prosím, aby si přemluvil, ať jede na ten statek za Gustávem. Nemá žádný důvod za ním běhat. Žádná žena by se neměla ponižovat, aby si udržela svého manžela. Není to otázka ponížení, Gracielo. Jde o záchranu manželství. Nechápu jak. Stačí vědět, že na tom závisí štěstí naší dcery. Nechoď na mě se záchvaty otcovství, buď tak laskav. Jenže je čím dál tím těžší mlčet. Ano, to vidím, jako ta scéna nedávno. Já... Prosím tě o prominutí. Nebyl jsem ve své kůži. Nevíš, co to je muset se stále ovládat a předstírat. Napadlo tě někdy, jak je pro člověka těžké, když nemůže ani políbit svou dceru? Opatrně, Alvaro, opatrně. Mohla by se ještě dozvědět pravdu. Představ si, jakou by prožívala hanbu a bolest. Ano. Moc by trpěla. Proč od nás neodejdeš? Už se sem nevracej. To po mně nechtěj. To nemohu udělat. Celá léta jsem to v sobě dusil. Není spravedlivé, abych žebral o lásku, která mi právem náleží. Buď sticha. Nevíš, co říkáš? Platím za tvoje chyby. To ty jsi přišla za mnou kvůli Miguelově nevěře. To ty jsi mě pak opustila. A já se musel smířit s tím, že otcem mé jediné dcery bude jiný muž. Dost. Dost. Říkám ti, přestaň. Byla jsi nezodpovědná a přesto si za svůj omyl nezaplatila. Já přišel o všechno. Já zůstal sám. Zatímco ty jsi uchovala manžela, dobré jméno i Angelínu. Buď sticha, Alvaro, nebo Takže Gracielo, já vím, co je pro dceru dobré a ty musíš udělat, co říká. To mi zase jako vyhrožuješ? Připomínám ti, že... Co probíráte? Stalo se něco? A to se ještě ptáš? Poté, co splníš své četné povinnosti, měl by se víc věnovat své dceři, která je zavřená ve svém pokoji. Jako otec bys to mohl udělat. Někdy toho mám tolik. Jak se daří Angelíně? Dobře, myslím. Angelina by měla odjet na statek. Za svým manželem. Pomoz mi ji přesvědčit. V poslední době jsme se trochu odcizili. Kvůli jedné věci. Jednou ti to povím. Teď bych ale nechtěl mluvit ani o Gustávovi, ani o statku. Připomíná mi to, jak je tvrdohlavý, pokud jde o Vanat. Myslím, že investoři už nebudou déle čekat. Obchod století se vypaří. Vanat. Jako bys mě ani neposlouchal. Já ti tu vyprávím o štěstí a budoucnosti tvé dcery a ty mluvíš pořád jenom o Vanadu. Ne, že bych neměl starosti o Angelínu. Jenomže poslední příležitost, jak získat zpátky to svoje, my utíkáme si prsty. Víš co? Ano, souhlasím s názorem Graciely.
Pro svoji dceru si vůbec nic neudělal. A do značné míry jsi zodpovědný za její neštěstí. Dávej na sebe pozor a kéž bys s sebou přivezl Lucecítu. Nemůže tam zůstat tak sama. A nezapomínej na to, jak moc ti věřím. Já vím, mami. Sergio! Dobrý den, paní. Přišel jsem popřát našemu Sergiovi štěstí. Tak, můj tygře, napni síly a drž se. Pamatuj na mý rady. Ale to není nutný, aby si se mnou šel na nádraží. Ne. Ještě jdu za doktorem do ordinace, zbalit nějaké věci, víš. Nechci tě vyprovázet. Přišel jsem říct tvý paní matce, že až tu nebudeš, jsem jí ve všem plně k dispozici. Paní Modesto, budu vaším nemanželským synem, dokud se Sergio nevrátí. Kéž bych opravdu byla tvoje matka, abych tě trochu převychoval. Jak si přejete, mami? No tak, už běž. My se chceme s maminkou nasnídat. S Bohem, maminko. S Bohem. Zdá se, že se Angelina opět rozhodla strávit celý den zavřená ve svém pokoji. Já půjdu taky nahoru. Nesnesitelně mě bolí hlava. Nemám na nic náladu, když vím, že dcera trpí. Dobrý den všem ve spolek. Ale Emilio, to je překvapení. Tak brzy. Dobrý den, Doňo Mario. Posaďte se, prosím, posaďte. Vlastně ani nejde tak o zdvořilostní návštěvu. Přišel jsem Graciele říct, že přípravy na bazar pokračují skvěle. To jsem moc ráda. Předpokládám, že s Gracielou přijde celá rodina. Prosím. Stánek s marinovanými rybami je celý tvůj. Když se ostatní dámy dozvěděli, že u něj budeš, slíbili se postarat o ostatní. Paní Irigoyenová o stánek s kukuřicí, paní Baltazarová o stánek s plackami. Jsou ochotny spolupracovat. A to jen díky Graciele. Když jsem viděl, s jakým nadšením všechno organizuješ, myslel jsem, že se ráda postaráš i o jeden stánek. A vidíš? I ostatní dámy si dodali odvahy. A kdy to je? Už pozítří. Vypadáváte z rytmu. Hele, takhle. Musíte pořádně hejbat kostrou. Jinak to nemá cenu. Co je? Co má tohle znamenat? Tak, už máš hotovou tu košili. Ne, zkusi to. Takový hadr nechci. A tuhle barvu taky ne. Co? Co je na žlutý špatnýho? Podle mě to děláš na schvál. Tolik ti v hlavě leží ten Číňan, že to má tuhle barvu. Vidíš? Sluší ti. Ne. Nechci, abych byl lidem na náměstí pro smích. Tak dobře. Nestěžuj si, až tě Číňan porazí. Jak to souvisí? Že drak pana Vicenta je velký a moc barevnej. A ty jsi na čí straně? Mandarínově nebo bratrově? Já nejsem na ničí straně. Zatím. Ale jestli s ním chceš soutěžit, musíš pochopit, že drak pana Vicenta má spoustu barev. A když si nevezmeš tuhle košili, nikdo se na tebe ani nepodívá. Tak jo. Ale jenom proto, abych viděl toho Číňana na lopatkách.
ne, takhle, ne, to není správně, to je ošklivě, ne, tak ne, jste nemechlá, tohle neuměli, tohle číslo neuměli, takhle to nejde, litmus nemáte v klvi, ty čang, ty siu a ty penk, je to jasné? Nechodit se na nic, pryč. Pošíči si najdu lepší, pošíči, já si najdu lepší. No tak pojďte sem zpátky. No tak, vleďte se, no tak to být jenom vtip, jestli se nevlátí ta fličan mě jinak sežráte, tak jo, všechno v pořádku, pojďte začít znovu. Vy být nejlepší, jste nejlepší, začneme, jo? Tak pojďte, jdeme na to a ono to půjde. Tak pojďte začít, pojďte, tak, děkuji vám, tak. To je ono. Dobrý den, pane. Doufám, že s vámi později můžeme počítat. Vypadá to dobře. Kam s tímhle? Třeba sem. To bude stačit. Děkuji. Mějte se. Běžte tamhle, běžte, kluci. Mnohokrát děkuji. Pořád to padá. Dobrý den, otče. Děkuji vám, že Přece jsme nemohli zklamat naši církev. Mnohokrát Nemohli děkuji. jsme vás zklamat, otče. A vítejte u nás. Ale, Gracielo, já věděl, že mě nesklameš. Modesto, Fefo. Dobrý den. Moc se neraduji, jenom jsem se zastavila. Už jsem se dozvěděla, že dámy Irigoyenová a Baltazarová nepřijdou. To byl podraz, že? Dobře, jen malá milosrdná lež. Chtěl jsem, abys sama na vlastní oči viděla, co se podařilo díky tvému úsilí. No a když už jsi tady, tak tu přece zůstaneš, ne? Podívej, za chvíli to začne a budeme potřebovat každou ruku. Angelina je smutná. Nechci ji doma nechávat samotnou. Mohla si ji přivést. To by jí prospělo trochu se rozptýlit. Tady? Ovšem. Co ten hluk? To je hudba, Gracielo. Hudba. Pozvali jsme pár muzikantů. Paninko dobrá. To ty si tohle všechno umožnila. Všechno je tu tak hezké. Otec nám o tobě vyprávěl. Pojď, dovedu tě tam, kde máš ten svůj stánek. Pojď. Děkuji, Gracielo. Pojďte, Modesto, pojďte, Fefo. Pomozte mi. Do práce. Jak se máte, slečny? Jak se máte, paní? Co si dáte? Číňané, teď uvidíš, co je dobrý. Maminečko. Je mi tě ze srdce líto. Ale poznáš, co to je se zesměšnit? Ty nevychraješ, protože svítě jsem já se vsadím, že jestli moje číslo se bude líbit víc než to tvoje, tak se smím dvořit tvý krásný sestřice. Ani ve snu. A vidíš, ty mít strach, že Číňan vyhraje. No, já nemám strach z ničeho. Dobře, ale když prohraješ a já k tobě přijdu, tak mě budeš obsluhovat na kolenou. Co? Už máš strach. Ne, strach neměla. Tak jo. Tady to můžeš tím hadrem jen tak přetřít, není tak špinavá. Nerada vidím, když se tolik dřeš. A já ti nepomůžu. Jděte, nemusíte se omlouvat, Čáro. O mě se nebojte, jsem na to zvyklá a nejen na to. Knihy. To jsou fotky. Vidíte? To je album paní Angelíny. Tady byla ještě zdravá. Ráda jezdila na koni.
Paní byla tak nerozumná. Nerozumná? Budu k tobě upřímná, Lucesito. Mně paní Angelina nepřipadá tak milá, ani tak hodná, jak se snaží vypadat. Jenže když ona je... To, co udělala. Co udělala? Tehdy čekala dítě, víš? Přišla o něj. Ztratila ho vlastní vinou. Vlastní vinou? Ať mi Bůh odpustí, jestli se mýlím. Pojď, sedneme si a já ti to řeknu. Když tady bylo panstvo na prázdninách, paní se náhle udělalo zle. Když odešel doktor, pan byl moc spokojený. Řekl nám, abychom mu blahopřáli, protože jeho žena čeká dítě. Byl tak spokojený. Za to paní byla vážná. Rozmrzela. Zavřela se v pokoji. Později pán odjel obhlídnout pole. Teprve potom paní vyšla. Když jsem jí řekla, že mám z toho dítěte radost, zuřivě se podívala. A hned potom poslal Pedra, aby jí osedlal koně. Já jí řekla, aby nejezdila, že si musí dávat pozor, ale nedala na mě. Vyskočila na koně a dala se do klusu. Viděla jsem, jak ho bičíkem šlehala. A švihala, a švihala, a švihala toho koně, aby běžel rychleji a víc. Stalo se, co se stát muselo. Paní Angelina o to dítě přišla. Chudák náš pán. Nebyl k utěšení. Potom si mě paní nechala k sobě zavolat. A s pláčem mě prosila, abych pánovi nic neříkala. Že kdyby se dozvěděl, proč se to stalo, neodpustil by jí. Řekla, že uznává, že jednala nerozumně, ale že toho lituje. Tolik plakala, až se mi jí zželelo. A proto jsem mlčela. A potom, mnohem později, mi došlo, že to, co paní udělala schválně. Protože nechtěla být matkou. Nechtěla to dítě. Ne, Čaro, to nemůže být pravda, co říkáte. Ne, přece dítě... Dítě přece je to nejhezčí v životě. To by bylo jako chtít ze sebe vyrvat kus sebe samotné. Svého masa a své krve. Své lásky. Jsou ženy, které nechtějí ztratit krásu, Lucesito. Ani se spoutat povinnostmi, které děti znamenají. Jsou i takové, co jsou bezcitné. Ona není špatná. A jak to víš? Vždyť ji ani neznáš. On ji zná. On je hodnej. Takže jestli si ji vzal, tak proto, že si zaslouží jeho lásku. Muži se někdy mýlí. Když nevěděl, co se stalo, nedozvěděl se pravdu. Nejsmutnější je, že při tom, jak má rád děti, sám nikdy žádné mít nebude. Já vím, že tu bolest má hluboko v sobě. Lucesito! Lito, co ty tady děláš? Máš tady návštěvu. Sergio. Přátelé moji, poslouchejte. To, co vám tady za pár minut předvedeme, je zcela mimořádná soutěž mezi orientální a afroperuánskou hudbou. Máme to štěstí, že pro vystoupení draka jsme získali pana Vicente Leona. A pro step a samakueku pana Amadora Esposita. Vy budete soudci.
a vyberete lepší výkon, vítězné vystoupení. Proto si budete muset zakoupit lístky. A to každý jen za 1 centáv. Ano, pouhý centáv. Máme losy, které budou podporovat pana Vicenta. Zase Číňanka Vicenta jmenovali jako první. A máme losy, které budou podporovat pana Amadora. Kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Losy si můžete zakoupit u pana Telémaka Garcii. Po centávu za každý. Děkuji. A samozřejmě pro vítěze máme také hezkou trofej. Bravo! Tady je, tuhle. Takto pomůžete, takto se podílíte na pomoci našim ubohým chudým dětem. Takže teď víte, že čím více losů, tím větší možnost, aby se vaše oblíbené číslo stalo vítězným a tím více pomůžete našim dětem. Bravo! A teď už zbývá jenom představit vám naše soutěžící. Prosím. No, to je ono. Jako dobří křesťané a dobří přátelé si podají ruce a popřejí si vzájemně štěstí. No. To je ono, ať zvítězí ten lepší. Bravo! Překvapená? No, hodně. Málem jsem tě nenašel. Doprovázím doktora Gutierreze na jeho cestě mezi chudé lidi. On mi dovolil, abych tě navštívil. Ale dlouho jsem tě všude hledal. Kdyby nebylo tady Lita? Ano, řekl jsem mu, že pracuješ tady. Něco ti dlužím, Lito. Hele, co kdyby si za odměnu koupil spoustu bonbonů? Ne, bonbony ne, protože pak mi vypadnou zuby a tady nejsou zubaři. Můžu se jít podívat na koně? Jistě, Lito, ale dávej pozor. Nepředstavila jsem vás, pojď. Tohle je Sergio, kamarád z města. Čaro? No, paní Čaro. No a já tady s ní pracuju. Moc mě těší, paní. Těší mě. Jak se tam všichni máte? Jak se daří Modestě? Dobře? Dobře. Všichni tě moc pozdravujou. Nikdo ani neví, že pracuješ tady na statku pana Gustáva. Spíš jsme si mysleli, že ani nevíš o tom, že odjel na statek. Odjel bez rozloučení. Určitě si sem přišla, protože jsem ti o tom napsal, co? Věděl jsem, že ti pomůže. Pane Gustávo. Jak se máš, Sergio? Já dobře, pane, ale... Zdá se, že vás můj příjezd dost zaskočil. Opravdu jsem nečekal, že tě tady potkám. Vítám tě na statku. Posaď se. Čaro, přines nám kávu, prosím. Já Čaro pomůžu. Nikdy by mě nenapadlo, že pojedu na váš statek, pane. Jinak bych si promluvil s vaší paní. Ano, já vím, to je v pořádku. Hledal jsem po okolí Lucesitu. Nevěděli jsme, že pracuje u vás. No, je to jenom na pár dní. Potřebovali jsme trochu vypomoct. Ovšem. Kdo je lepší než ona?
Věřte, že mě to uklidnilo, když jsem se dozvěděl, že je tady blízko u vás. Moje maminka nechtěla, abych za ní jel. Jenže se mi po ní stýskalo. Doprovázím doktora Gutierrese. Znáte ho? Je na cestě po návštěvách chudých pacientů, tak jsem využil toho, abych za ní zašel. Protože vy už jste se asi dozvěděl, že jsem do ní zamilovaný. Ano. Něco jsem slyšel. Chtěl bych, aby se vrátila se mnou. Kéž bych ji přesvědčil. Mám to zalít vodou? Proč jsi mi zatajila, že pána znáš? Byla jsi zaměstnaná u něho v Limě. Či je to tak? Proč jsi to neřekla? Proč jsi schovala, jako bys ho viděla poprvé? A když jsem vyprávěla o jeho ženě, proč jsi neřekla, že ji znáš? Jseš nějaká moc zamyšlená, Modesto. Využij toho a pojď se podívat mezi lidi. Ach, Fefo, když já musím pořád myslet na Serchy. Jak se mu asi daří? Jestli pak naše Luce síto. To kdyby jeden věděl. Ale třeba se už vzali, farář jim v kostele požehnal a odešli žít hned vedle řeky. A jako v pohádkách, na věky šťastní. Fefo, nejez tak hltavě. Jak jsi nervózní, ještě se udávíš. Takhle nikdy neschodíš. Teď je to jen kousínek. Prázdnej žaludek si žádá přidat. Fefo! Tak dobře, dobře. Jestli mě má pán Vicente rád, ať mě má rád takovou, jaká jsem. Ať už tlustou, nebo... co mě ale vadí je, jak se chová Amador. Proč toho Číňánka nemá rád? Modesto! Fefo! Vy jste ta nejlepší kuchařka v Limě, paní. Nikdo mi ještě nepředložil tak skvělé jídlo a s takovou láskou. Děkuju, že jste mi dovolila políbit vaši požehnanou ručku, paní. Děkuju. Tak dobří lidé, jako jste vy, přijdou určitě rovnou do ráje. Doufám, že se budu dobře chovat a setkám se tam s vámi a budu jíst ty vaše dobroty. Jestli mi zbydou penízky, dám si nášup. Děkuju. Jen běžte, běžte. Na dalším stánku dávají maso, jen běžte. Děkuju. Ať mě Amador zaveze domů. Ale paní, zrovna přestal tančit. A bude ještě to další číslo. Víte, ten drak? A co mě je po drakovi? Chci zavést domů. Paní, ale když jste otci Emiliovi poradila to číslo s Amadorovým stepováním, no, musí teď počkat na výsledek soutěže. Chápete, ne? Já nejsem hloupá. To byl tedy nápad podpořit otce Emilia v jeho populistických choutkách. Dobrá, tak mě doprovodíte vy. Přece si nemyslíte, že bych šla sama, že? Když se tu potuluje tolik zlodějů. Já s vámi půjdu, paní. Obě nemůžeme opustit stánek s jídlem. Navíc otec Emilio by se mohl zlobit. Dobrá, tak pojďme. Tak pojďme, nechci tady strávit celý den. A kdyby se po mně ptal Emilio, řekni, že se mi udělalo zle. Dobrou chuť, krásná dámo. Kolik lístků má Amador?
Vím, že toho nemůžu Lucesítě moc namítnout, ale mám jí rád. A budu se snažit, abych jí dal to, co si zaslouží. Zrovna jsem, víte... Chtěl jsem vás požádat, abyste mi pomohl. Ne, abyste si myslel, že po vás chci peníze. Jde o to, že já... Pomozte mi Lucesítu přesvědčit, pane. Prosím vás. Chci, aby se se mnou vrátila. Moc si vás váží a určitě na vás dá. Poslyš, Sergio. Nevím, jestli bych měl... Proč ne? Tady přece nemůže zůstat, pane, tak sama. Pane Gustavo, pochopte, že kdybych ji měl v Limě, bude to jiné. Mohl bych ji postupně získávat, až bych získal její lásku. Promluvíte s ní. Sergio, no, víš... Kdyby souhlasila, mohli bychom se hned vzít. Skromně, ovšem. Ale měla by svůj domov, měla by kde být. A muže, který ji miluje a váží si ji. Prosím vás, pomozte mi. Děkuju. Je dobrá. Lucesito, chci tě poprosit, jestli bys mě zavedla k sobě. Než odjedu, chci vidět, kde bydlíš. Ano, tak dobře. Hned půjdeme. Ale nejdříve to půjdu říct Charo. Pomůžete mi, pane. Řekněte jí, aby šla se mnou. Slibte, že s ní promluvíte. Nemám ráda, když se mi lže. Chci mít ve všem jasno. Když já nevím, jak to mám vysvětlit, Charo. Jestli něco řekneš, tak ať je to pravda. Nevěděla jsem, že je to dům pana Gustáva, když jsem přišla kvůli práci. Nevěděla. Proto jsem byla tak nervózní, když jsem ho viděla. A chtěla jsem odejít. Ale nevěděla jsem, jak to udělat. Abyste si nevšimli, že... Nevšimli čeho? No, že... O co vlastně jde? Ježišmarja, Josef. Nebo snad mezi tebou a pánem k něčemu došlo? Ne, nic se nestalo, Charo. Odešla jsem z jejich domu v Limě, abych ho už neviděla. Chtěla jsem být od něho co nejdál. A on udělal to též. Odjel odtamtud a já to nevěděla. Koho by jen napadlo, že oba dva utečeme na stejné místo. Když jsme se tady potkali, řekl mi, abych zůstala, ale jenom dokud se nám nepodaří najít nějaký důvod nebo výmluvu, abych mohla odejít, no. To bylo, když jsem říkala, že jsem dostala dopis a že musím odjet. A vy jste si opařila ruku. Opařila jste si ruku a mně to bylo moc líto, že vás mám tady tak nechat samotnou. Nikdo za to nemůže. Opravdu. Tak, jak řekl on. Je to osud. Dám si koupel. Na tom náměstí jsem celá načichla tím odporným zápachem. Připrav něco lehkého k obědu.
A se mnou nepočítej. Úplně mě přešel hlad. Pane, Modesto, kde je Graciela? teď se šla vykoupat. Promiňte. Modesto, máš nějaké nové zprávy o Luse sítě? Ne. Ano. Ano nebo ne? Pravdou je, že vám musím říct něco důležitého. Luse sítě se něco stalo? Ne, já... Mohli bychom si promluvit v knihovně. Pardon. Kolik jich je? 20, drahý stepaři, 20. A někteří si nekoupili jen jeden. Já věděl, že si je tím tancem získám. Jen abych tak věděl, kolik si toho koupili pro toho Číňana? 32. A navíc teď začíná číslo. Takže mezi tebou a pánem Nebylo nic. Nic nebylo. Věřím ti. Jde o to, že se pán cítí sám. To musí skončit, Lucesito. Musíš odtud okamžitě odejít. Dále v českém znění Silva Sekvencová, Hana Civišová, Libor Terš, Radek Škvor, Stanislav Lehký, Jiří Havel, Vladimír Kudla, Ludvík Král, Radek Hope. Překlad Eva Hrosková, zvuk Jiří Bartoš, produkce Jaromír Šindelář, dialogy a režie českého znění Jindřiška Švecová. Českou verzi pořadu pro CET 21 společnost s ručením omezeným v roce 2002 vyrobila Česká produkční 2000 AS. Camina Luz María que al final del campo está la primavera. Un adiós, un amor, una recompensa.